Dobrý den, dovolte mi, abych vás tady přivítala při dnešním webináři určeném pro konzultanty programu JCheck. Jmenuji se Jitka Bulantová a v JCheck působím jako programová ředitelka. Na dnešním webináři s námi bude ještě spolupracovat dlouholetý konzultant pan Heinrich Homola a také prezident naší absolventské organizace J Alumni pan Matěj Kapušváry. Na úvod mi dovolte, abych vám řekla pár informací k technické obsluze tohoto webináře. Všichni vidíte na svých monitorech prezentaci, kterou vám budeme pouštět, a na prvním slajdu jsem si připravila informace právě k technické obsluze. Pokud máte někdo problémy s audiem, například neslyšíte zvuk, prosím zkontrolujte si nastavení zde pod touto záložkou Settings. Všichni účastníci tohoto webináře mají vypnuté mikrofony, takže se nemůžete účastnit hlasově. Nicméně pokud budete mít k obsahu, po případě na účastníky jakékoliv dotazy, prosím neváhejte nám je napsat tady do této kolonky dole na vaší obrazovce questions. My se budeme snažit některé dotazy zodpovědět buď písemně, nebo ústně přímo v průběhu webináře. A nebo pokud se nám to nepodaří všechny odpovědi zodpovědět teď v průběhu webináře, tak na ně určitě odpovíme později formou e-mailu, který vám všem účastníkům pošleme. Tady jsme si dovolili vložit ještě slide s kontakty na programové manažerky Adélu Jelínkovou a Simonu Sušilovou a po případě také na prezidenta J Alumni Matěje Kapušváryho. Jak jistě všichni víte, tak JCheck působí v České republice už více jak 22 let a je to díky panu Tomáši Baťovi, který tuto organizaci do České republiky přivedl. Protože jsou mezi vámi také konzultanti, kteří s naší organizací teprve začínají spolupracovat, tak jsme si dovolili na úvod připravit pár slajdů právě o nás, o naší organizaci a o tom, co vlastně nabízíme. Naším posláním a i cílem je poskytovat mladým lidem praktické vzdělávání a snažíme se co nejvíce do škol dostat nejenom praktické programy, ale právě i lidé z praxe. Proto jsme velmi rádi, že vy jako konzultanti se této výuky aktivně účastníte, že jste ochotni spolupracovat s námi na workshopech, které připravujeme pro naše studenty, ale také pro vyučující, kteří se studenty pracují. A samozřejmě velmi uvítáme, i pokud budete chtít své aktivity z JCheck nadále rozšiřovat. Na tomto slajdu jsem si dovolila vypsat vlastně všechny programy, které v současné době JCheck nabízí školám. Hned ten první program J Abeceda podnikání je vlastně ve výukách na základních školách, je určen primárně pro druhý stupeň a jde o takové základní seznámení s podnikáním, nejen jakoby s pojmy, které souvisí s podnikáním, ale také se základními činnostmi, které celé podnikání provázejí. Na středních školách potom nejoblíbenější a nejrozšířenější program i celosvětově je program studentských minipodniků J Firma, kdy opravdu studenti v průběhu jednoho školního roku reálně podnikají. Vy jako konzultanti se nejčastěji jdete právě do výuky tady tohoto programu a konzultujete právě činnost, kterou studenti vyvíjejí tady v tomto programu. Dalším programem počítačovou simulací je J Titan. Dále také nabízíme e-learningovou aplikaci J Poznej svoje peníze, která je zaměřena na takovou základní finanční gramotnost všech studentů středních škol, ale i různých učilišť. A potom také máme vlastně modifikaci programu J Firma, kterou nazýváme J Podnikatel a tento program je určen výhradně pro vysokoškolské studenty. Pro vaši představu, tak v loňském školním roce se do našich programů zapojilo 688 tříd z celé České republiky a téměř 12 000 studentů, na které číslo my jsme velmi pyšní, je právě to číslo pod tím, což je 160 konzultantů, se zapojilo nejenom právě do výuky, ale i do různých akcí a soutěží, které v průběhu školního roku připravujeme. Kromě toho, že nabízíme školám programy do výuky, tak se také snažíme dělat různé doprovodné akce. Na začátku školního roku je to vždy školení pro nové vyučující,
Samozřejmě vyučující školíme i v průběhu školního roku, speciálně u těch programů, které nevyžadují výuku po celý školní rok, jako jsou simulace a e-learningy. Dále se snažíme učitele vzdělávat právě formou takovýchto webinářů, jako je ten náš dnešní, takže pořádáme večerní webináře pro pedagogy. V průběhu školního roku děláme několik workshopů pro studenty, které jsou různě tematicky zaměřeny. Většinou na úvod roku začínáme workshopem pro všechny prezidenty právě JFIREN a v průběhu roku se snažíme také pracovat s finančními manažery, s marketingovými manažery a připravujeme studenty také na náš veletrh a na soutěže formou workshopu prezentačních dovedností. My samozřejmě k většině našich programů máme také soutěže anebo přímo veletrh. Je to jak u nás v České republice, tak také v zahraničí, kam se mohou studenti přihlásit a jít reprezentovat Českou republiku do zahraničí. My vlastně v letošním školním roce připravujeme teď právě v prosinci workshop pro finanční manažery, který bude v americkém centru v Praze. V lednu ze společností Hyundai připravujeme workshop zaměřený na marketing a prodejní dovednosti a v březnu právě ten zmíněný workshop prezentačních dovedností. Na co bych vás všechny chtěla hodně upozornit, je veletrh JFIREN, který bude v příštím roce, vlastně v tom letošním školním, v dubnu 2015 v jednom z velkých nákupních center v Praze. A byla bych velice ráda, kdybyste vy právě konzultanti, kteří pracujete ze studenty v JFIREN, studenty motivovali k tomu, aby se právě tady tohoto veletrhu zúčastnili. Je to pro ně nejen skvělá příležitost prezentovat jejich celoroční práci, hlavně výsledky své práce, ale také je to pro ně obrovská prodejní příležitost, kde mohou nabízet své výroky, služby a mohou si také vyzkoušet právě své prodejní dovednosti. Jinak s některými dalšími partnery, jako například se společností MetLife nebo National Meadowlands, budeme připravovat velké akce zhruba pro 100 studentů Innovation Campy. Jsou to takové celodenní akce, kde si studenti právě vyzkouší, jak to bude vypadat, až nastoupí někam do zaměstnání, jak bude probíhat taková ta praxe. Vy jako konzultanti vlastně sloužíte ve výuce našich programů hlavně k tomu, abyste studenty naučili poznat ten svět, jak opravdu funguje v praxi, a ne aby oni ho znali pouze z té teoretické výuky ve škole. Vy vlastně pomáháte studentům takový propojit ten svět té školy s tím světem té praxe právě tím, že jim dokážete zprostředkovat informace, ke kterým oni by se ve škole vůbec neměli šanci dostat. My se samozřejmě snažíme vám, konzultantům, tu vaši práci a tu roli v těch školách co nejvíce usnadnit. A proto jsme pro vás připravili aktualizovanou příručku pro konzultanty, kterou budete mít všichni k dispozici. Dostanete ji buď na mail, anebo si ji můžete vyžádat u vyučujícího, se kterým spolupracujete. A myslím si, že tato příručka pro vás může být velmi užitečným vodítkem. A možná vám odpoví i na spoustu dotazů právě třeba těm konzultantům, kteří třeba v letošním roce teprve tu spolupráci začínají. My vám všem konzultantům, na které máme kontakty, posíláme pravidelně každý měsíc zprávy, ve kterém se dozvíte všechno, co se u nás děje, co naše organizace pořádala, jaké akce po případě připravujeme a můžete právě reagovat na různé pozvánky, které tam zveřejňujeme. Co se týče té příručky, tak tady jenom, abyste si dokázali představit, jak ta příručka vypadá a co všechno obsahuje. Co je důležité, je, že tam máte i určité pedagogické typy nebo rady, které jsme postupem času a za ty roky, která tady působíme, nazbírali i třeba ze zpětné vazby od vašich kolegů, konzultantů. Já bych nyní předala slovo právě Matějovi Kapošváriu, kterého jsem zmiňovala již na začátku webináře, aby vám přiblížil, jak naše absolventská organizace GE Alumni pracuje právě v roli konzultantů na škola a také, aby vám potom představil vašeho kolegu konzultanta, pana Heinricha Homolu. Dobrý den, já děkuji za slovo a jak říkala, krátce se zmíním o tom, jak my jako absolventská organizace GE Alumni se snažíme
spolupracovat se s jejich firmami a možná krátce o mojí vlastní zkušenosti s konzultantem, neboť jsem se o programu s jejich firmami účastnil sám asi před 4 nebo 5 lety. My v Jay Alumni, kromě toho, že připravujeme akce pro naše členy, pro absolventy, tak jsme začali minulý rok spolupracovat i s Jay firmami. Chtěli jsme jim sdílet naše vlastní zkušenosti s účastí v programu Jay firma, chtěli jsme jim říct, co se nám dařilo, co se nám nedařilo, aby sami věděli, na co si třeba dát pozor nebo na co se zaměřit, aby tak, aby si z toho programu odnesli co nejvíc. Máme několik kanálů, kterými komunikujeme se studenty. Tím hlavním je skupina na Facebooku, kde máme dneska nějakých 224 studentů. A v této skupině se asi na dvoutýdenní bázi snažíme studentům sdílet nějaké informace, někdy zajímavé články, motivační videa, ale především naše vlastní zkušenosti k tomu, co se právě v těch jejich firmách asi odehrává. Takže na začátku roku to bylo něco ohledně produktu, ohledně nastavování toho produktu, bavili jsme se třeba o cílové skupině a za chvíli se zase budeme se studenty bavit o marketingu, třeba i o kampani na sociálních sítích a tak dále. Takže to naším takovým hlavním komunikačním kanálem skupina na Facebooku. Jitka zmiňovala, že na začátku školního roku proběhl webinář pro, nebo ne, pardon, webinář, ale seminář, takový workshop pro prezidenty, kde jsme se taky účastnili a snažili jsme se jim už tam předat nějaké naše vlastní zkušenosti s vedením těch JAFM. Já jsem moc rád, že v Alumni máme nejúspěšnější studenty JA za posledních 5 let, takže si myslím, že ty rady jsou místy docela fundované, když už je to není na takové úrovni, jakou třeba můžete poskytnout vy jako konzultanti. A občas se studenty potkáme i na dalších akcích JA, když jsou nějaké workshopy pro finanční manažery, co zmiňovala Jitka, a taky se studenty potkáváme na tom veletrhu nebo na soutěži na zároveň. Z mého pohledu trochu směřujete do toho reálného světa, do toho podnikání a učitelé potom zase drží trochu zpátky při zemi. Letos jsme se jako alumni dali k dispozici i pro učitele, kdyby chtěli nějaké tipy a pokud byste i vy jako konzultanti měli zájem o to zjistit, jak to v té firmě funguje od někoho, kdo už to absolvoval, tak se nás můžete samozřejmě taky obrátit. Teď bych ještě přidal, než předám slovo Heinrichovi, pár bodů ohledně role konzultanta, jak jsem ji vnímal já ze své pozice prezidenta, že i firmy asi před 4 lety. Pro mě bylo každé setkání s konzultantem obrovskou motivací. Vždycky mě to strašně nakoplo do další činnosti, protože přece jenom ty schůzky ve škole s tím učitelem už se po nějaké době stanou trochu rutinní a vždycky setkání s konzultantem bylo něco úplně jiného, něco úplně nového. Konzultant, kromě toho, že nám dával zpětnou vazbu na to, co právě ve firmě jsme předváděli, tak nám nabízel i nové příležitosti. Říkal nám o zajímavých akcích spojených s podnikáním, co se u nás v regionu konaly, a my jsme tak měli možnost prezentovat naši firmu i na dalších akcích. Ale jak jsem říkal, hlavně to bylo o té motivaci, a byl to pro nás vždycky nový impuls něco dělat. A taky takový jiný pohled na věc, možná více biznisový, který třeba ani ten učitel nemá. Třeba jeden takový příklad, ti studenti, když tvoří cenu nějakého svého produktu nebo služby, tak se mnohdy nezamyslí nad tím, že třeba nad výrobkem toho produktu stráví svou hodinu práce a ta hodina práce se musí nějak promítnout do ceny toho výrobku a příkladů může být více. Já už teďka předám slovo Heinrichovi, který je dlouholetým konzultantem JA firem, kde je ve škole tady v Praze a víc vám už o vlastních zkušenostech i o sobě řekne Heinrich. Tak, dobré ráno. Jmenuji se Heinrich Homola. Chci vám, moment, teď abych tu správně v kameře, takhle, šupujeme židlema. Chci vám říct pár slov, nejdřív si představím, potom co jsem pro JA jako konzultant dělal a potom odpovědět na dvě hlavní otázky. Co z toho mají studenti, tomu se dostanu velmi krátce, protože to už jste slyšeli a to konec konců je taky na nich, ale hlavně co z toho máte vy, konzultanti. Krátké představení nejdřív mojí osoby. Teď už jste taky slyšeli, že ta moje čeština není tak úplně bez akcentu a způsobná,
Narodil jsem se v Praze, ale vyrostl v Německu, tudíž předem se omlouvám za nějaké výrazy, které asi mi budou úplně, že by mohly do tisku. Když v dnešní době si to může dovolit i pan prezident, takže já už určitě dvakrát. Nyní nebo momentálně pracuji na pozici generální ředitele Musée Grévin v Cedevní ulici 15, to se všichni podívat. Mám za sebou nějakou 20-letou kariéru jak v České republice, tak v zahraničí, v Německu, v Holandsku, v Polsku. Takovou tu klasickou management executive career, kterou jsem po 20 letech šel si na hřebík a stal se ze mě coach pro management. Žil jsem se 6 let jako coach pro manažery, nicméně před rokem mě uvolili headhunter se vrátit zpátky do korporátu, když jsem tady generální ředitel Musée Grévin, který patří do velké francouzské společnosti Company Design. To je jenom k mému pozadí opravdu z praxe. Když jsem tady s Matějem se teď ještě před pár minutama bavil a on se mě ptal, hej, Hanči, kdy jsi vlastně začal dělat pro JA, tak jsem si uvědomil, že to bylo už před 9 lety. 2005, tehdy v Mělníku. V Mělníku, protože tehdy jsem ještě pracoval pro Utanu a fabriku máme, no, Utana spále má fabriku v Šicích, když Mělník, nejbližší trošinky větší město. A byla to soukromá obchodní střední škola a tehdy jako konzultant při simulační hře, kde studenti soutěžili v rámci simulace nějakého business case. Od té doby a v posledních letech třikrát v Praze na střední průmyslové škole dopravní, tam v rámci soutěží studentských firm, který potom soutěžejí na veletrhu. Dneska je to organizovaný tak, že nejdřív Čechy a Morava jsou zvlášť, potom výherci se dostanou do českého pola a výherce tam se může dostat do zahraničního mezinárodního pola. Na co jsem hrdý, že tu řeknu ty moje děcka, ta moje třída 3 roky za sebou udělala 2. místo v celý český soutěži. První místo dělal vždycky jeden Gimpel z Ostravy a Machy Vývoko mluvím, protože se tam hodně podílel. A ta naše škola, ta moje třída, která samozřejmě každý rok byla stejná, to byla 2x2. Už si všimli, asi že říkám moje třída, ale k tomu se ještě hned dostanu. Jak jsem to dělal a co to přineslo možná těm studentům, ale potom hlavně, co z toho máte případně vy jako konzultanti. Myslím si, že nejpodstatnější pro vás, konzultanty, ale taky pro ty studenty, je to dělat pravidelně. Tudíž si vybudovat nějaký vztah s těma dětskama, s těma studentama. Protože je to konec konců ten osobní vztah, který tam máte s jedním, s dvouma, s třema, s pěti, který se vás potom ptají, a který ve vás vidí možná i nějaký vzor, co se dá podařit v biznesu. A tam je to opravdu o té pravidelnosti. Nejde o to, abyste tam byl každý týden, ale jde o to, abyste tam byl jednou, měl skvělou speech na 2 hodiny a on zase vypadl. Protože to jim tak moc nepřinese. My praktici toho máme tolik, čeho, co se liší od toho, co oni slyší ve škole, že je během nějakého konzultací v rámci nějakého projektu JA stejně, jak řeknu, nepřevykováte. Je o to, aby oni si vzali, a každý z nich si vezme něco jiného od vás, aby si vzali pár málo věcí, které zůstanou v hlavě a které pro ně možná potom taky se stanou faktorem nebo rozhodujícím prvkem při jejich rozhodnutí, co to chtějí dělat dál. Co z toho máte ale hlavně vy? To nevím, já vám jenom můžu říct, co z toho jsem měl já a co z toho mám já, proč to vlastně dělám. Jedním slovem je to motivace, který možná zní ještě hezky, protože tady máme nějaký internet dialog a je to publikovaný. Řeknu vám to takhle. Když jsem byl generálem ve Vitaně a přišel za mnou junior chief mentor, pane Homola, my tady máme takový projekt a nechcete a do školy a my vám najdeme nějakou školu a já jsem tehdy, jo, ale musí se to vejít do mýho naplněného dne a já cestuju mezi centrálou v Praze a fabrikou v Vyšicích a tak dále a tak dále. A konec konců se z toho stala ta škola v tom Mělníku. Tak, to by zase mohlo pasit.
A musím říct, že moje zkušenost ze třídou v Mělníku byla jedna z klíčových důvodů, proč jsem po 20 letech ukončil manažerskou kariéru. Protože jsem se vrátil z 2 hodiny v Mělníku do své kanceláře a byl jsem ještě namotivovaný na příští 2 dny, protože mě to strašně s těma dětkama bavilo. A bavilo mě to o hodně víc, než když podíl na trhu gurášové polívky za poslední kvartál stoupnul o 0,5 % bodů. A tudíž to byl jeden z prvků, já jsem tehdy ještě učil na několika jiných školách, jako úplně jako rektor nebo přednášel, by to ale JA zkušenost měníků v střední škole, jeden z prvků, kde jsem si řekl, Homolo, to, co ti baví nejvíc, to děláš zdarma, a za co tě platí, to ti baví mý a mý, něco by si měl změnit. Co se nezměnilo, že pro JA je to stále zdarma. Nicméně já jsem se tehdy rozhodl se věnovat volně víc rektorství a činí a konec konců se to mě potom taky star coach a udělal jsem si tu kvalifikaci jako coach. Poslední 3 roky v Praze, už to nebylo o biznesu, ale co jsem dělal s těma studentama, kteří soutěžili v rámci studentských firm, nebylo konzultantství ve smyslu, aby vymysleli lepší marketing a aby měli business plán a nějakou strategii, ale byly prezentační dovednosti. Protože oni jsou v nějaké soutěži, oni si tam potom musí stoupnout a musí to odprezentovat. A zase mě vlastně hnali 2 zkušenosti nebo dvě zážitky. Spoustu z vás bylo už na různých konferencích, za kterými mimochodem jsme všichni zaplatili, nebo aspoň naše firma za to zaplatila, že jsme jeli na nějaký sympózia, nějaký konference, nějaký ty celodenní akce v nějakém hotelu, kde se potom vystřídá 7, 8, 9 řečníků. Já jsem z toho vždycky maximálně frustrovaný, když jsem zaplatil pár tisíc na tuhle akci. A vepředu stojí lidi, kteří naprosto neumí prezentovat a neumí prodat to, co chtějí říct. A naprosto neberou v potaz, že tam je publikum, který za to zaplatilo, aby se něco dozvědělo novýho a ne aby poslouchali nějaký egotypy a success stories jednotlivých firm. A tato frustrace a naštvanost, kombinovaná s tím, že když jsem jednou seděl v porotě těchto studentských firm pro JA, tak jsem viděl tolik skvělých nápadů. A ty děcka na tom fakt makali 5 roku a potom to pohřbili v té soutěži. Protože to neuměli prodat, prezentace to prodám. Neuměli to prodat během těch 4-5 minut, co mají potom během té soutěži tam stát na výšku. A tyto 2 frustrace byla pro mě ten důvod, proč jsem si řekl tak děcka. Já chci, abyste to vyhráli, když budeme dělat prezentační dovednosti. Tak, jak se dělají prezentační dovednosti, tak, aby nevypadaly jako cvičený opice, kdy máte mávnout pravou ruku doleva, takže máte stát pravou nohou, ale aby tomu, co tam vypracovali ve studentské firmě, aby tomu věřili a aby to uměli přenést na svoje publikum. Protože to je konec konců, co si myslím, co v dnešní naší business době je to nejdůležitější, konec konců to, co chcete prodat. A ty děcka se to v České republice, bohužel, nejenom neučí, ale ani potom neštěkne pes. Což je mimochodem obrovský rozdíl mezi stále východem a západem. Znám spoustu škol v Německu, znám některé školy ve Spojených státech v Anglii, kde prezentační dovednosti a prodat svoji myšlenku děcka už jsou trénovaný od 11-12 let. A tady v Čechách se to rozvědí vlastně až jen 26 jsou v biznesu, případně možná v nějakém workshopu na výšku. A to se podle mě musí změnit a to není úkol jenom ministerstva školství, ale to je taky úkol, pokud my v biznesu chceme, aby lidi uměli prodávat své myšlenky, tak je nejdřív musíme říct, jak se to vlastně dělá. A to je aspoň moje část, kdy já jsem si řekl, fajn, nebudu se angažovat v nějakých velkých iniciativ a sdružení a občanských sdružení a tak dále. Moji část udělám tím, že se stoupnu do třídy každých 14 dní na studi školní hodiny a budu tam pracovat s nějakýma 10-15 na remote. To je to, co můžu já udělat a jim předat a to mě osobně obohatilo a stále obohacuje tomu, že to asi tý hlavní otázce, co s tou máte vlastně vy, jako konzultanti, pokud se do toho zapojíte. Zpátky na Matěj.
Já děkuji Hajníkovi za jeho osobní zkušenost a příběh. A podívám se, jestli tady mám nějaké dotazy a možná poprosím Jitku, aby to převzala. Tak já moc děkuji oběma pánům, já panu Henriku Homolovi, tak Matěji Krpošvárimu. Myslím si, že jsme se tady dozvěděli spoustu praktických informací, které právě začínajícím konzultantům mohou velmi pomoci při práci se studenty. Ráda bych se s vámi rozloučila a poděkovala vám za účast na tom dnešním webináři a případné další dotazy zodpovím ještě formou e-mailu, tak jak jsem slíbila na začátku. Ještě jednou děkuji a přeji příjemný zbytek dnešního pracovního dne.